Dobré odpoledne, vážení diváci, vítá vás TV Šumperk. Mám tady dnešního hosta, který již byl avizovaný na začátku toho letošního roku. Nicméně to setkání se nějak nevydařilo, ale setkáváme se dnes po pár dnech toho letošního roku. Mého hosta není třeba více představovat, protože je jim vlastně známý astrolog, pan Antonín Baudyš mladší. Já vás tady vítám u nás ve studiu, jsem moc ráda, že jste přijal naše setkání a že jsme se tady vlastně dneska konečně sešli a můžeme si společně popovídat. Martino, děkuji. Do toho. Dobře. Já bych jenom chtěla připomenout našim divákům, že pokud budou mít jakékoliv dotazy na pana Baudyše, ať mi je píšou dolů do komentářů a my se budeme snažit v průběhu celého rozhovoru zodpovědět všechny vaše otázky, cokoliv vás zajímá na jakékoliv téma. Takže můžeme začít. Vy jste dneska trošku tak jako v časovém presu a stresu, řekla bych. Vy jste teďka momentálně přiběhl k nám do studia z nádraží. Psal jste mi, že jste byl natáčet pro Českou televizi. Neobvyklé. Neobvyklé, ano. Co jste tam vlastně byl natáčet, jestli se můžu zeptat? Po výročí, po 10. výročí 11. září jsem se tam trochu rozpovídal a od té doby už mě tam nechtěli. Ale teď mě tam pustit museli, protože je takový pořad pro malé strany, politický spektrum, v sobotu v poledne. Ano. A já si nějak tak stal tady krajským předsedou hnutí Cesta, který kandiduje do Evropského parlamentu, kde já jsem jejich jednička. Tak mě přibrali tam na nějakou panelovou diskuzi o dálniční dopravě. Jak jsem to nastudoval s dalším tam Moravanem a Svobodným. Jsme si povídali dobrý, korektní. Ach, dobře, tak to se ale vraťme zpětně k tomu, co jste mi teďka říkal, že jste se stal hlavním mluvčím nové strany. Ne, krajským předsedou. Krajským předsedou. Asi 5,5, to je takový. Aha, a jakže jste jmenuje? Hnutí Cesta odpovědné společnosti. My jsme vznikli nedávno, takže taková nová formace. Víceméně ženská strana, velmi měkká taková. No. Aha. A co bylo tím důvodem, že jste sestavili tady takovou stranu, nebo co vás tomu vedlo? Víte, co za touhle společností stojí původně meditační skupina kolem paní Ernestiny Velechovské, která působí hodně hezky, velmi čistě, s velmi takovým jakoby pronárodním etosem už několik desítek let a dospěli k názoru, že by nebylo špatné se zapojit prostě do veřejné činnosti. Ale to ve finále znamená i do těch jakoby běžných struktur demokratického života. Jasně. Takže dneska jste tam měl rozhovor, vy jste říkal, že to bude vysíláno kdy? V sobotu v poledne. Můžeme se dívat, takže na ČT1. Víte hodinu? ČT24. ČT24. Já nemám televizi doma. Dobře, výborně, tak to se určitě budeme dívat. Pořád už jde asi 25 let, já o tom ani nevěděl. Dobře, a co bylo teda tím hlavním tématem? To je celkem jedno, dálniční doprava, prostě nasněžilo, že jo, tak je najednou téma. Ale my si s tou naší páteřní sítí dálniční v Česku fakt jako nevíme rady. Jo, je to lehoučce zahanbující. I kdyby jsme přidělali třetí pruh po celý D1, tak to nic neřeší, protože ten objem kamionové dopravy je tak rozsáhlej a zvyšující se každým rokem, že ta dálnice je ucpaná a pro osobní dopravu velice jako nepříjemná. Jo. To je pravda, možná... R35 jde velmi pomalu, ale asi potřebujeme nějaké ještě další řešení a tím vůbec nevíme. I ta dálniční síť asi celkově u nás v České republice je taková velmi slabá, protože těch dálnic tady není mnoho. Taky jsme tady řešili téma v Šumperku, že v podstatě dostat se ze Šumperka kamkoliv je problém. Nejenom, že nám tady chybí nějaký hlavní tah, a když už teda se tady chce vybudovat, tak jsme bokem. My, kdo tak to jsme trvá. v Šumperku, tak žijeme s tím, že jsme bokem a ono to má své výhody. Jsme tady soudržní a máme blízko do lesa. To je dobrý. To je dobré, samozřejmě. A k čemu jste dospěli v dnešní debatě? Co bylo výsledkem? Nebo to bylo čistě jenom... Šlo o to diváky do toho tématu vtáhnout a rozkrýt, jak se to má s příčinama
to zpoždění, které teď ty opravy D1 napadaly na hlavu pana ministra Ťoka, tím pádem i pana premiéra, který to snažil od sebe nějak jako sklepnout, tak jdou na vrub toho, že ze stavebnictví v posledních 10 letech je odliv asi 60 000 pracovníků, takže on v podstatě tu dálnici ani nemá kdo spravovat. Tam normálně chybějí lidi, je technika, ale chybějí lidi fyzicky. Jo? Tam se křičí, jako proč nedělají jako večery, noci o víkendech, protože nejsou lidi. To je stejný jako tady, prostě v těch továrnách, že jo. No. Všude. Jasně, ta situace je všude stejná, ale všichni doufáme, že letošním rokem se bude zlepšovat. Rychleji, ale Poláci za posledních 10 let přijali 1,5 milionu Ukrajinců. Jo? Oni přijali ještě víc migrantů de facto, než slavný Německo. Ale chytře a stavět můžou, protože mají lidi. Jo? Jasně, možná teď jste tak dobře navázal na to téma té migrační politiky. Je to jedna z otázek, na kterou jsem se vás chtěla zeptat. Četla jsem na vašem blogu vlastně článek o té migrační politice, celkově o vašich názorech na tu migraci. Jak to vidíte v současné době vlastně? Protože ta situace se neustále mění, už se o ní tolik nemluví, nebo aspoň mně připadá, že se o ní tolik nemluví. Svět se bude měnit i nadále, my jenom potřebujeme, aby nás to moc nebolelo. Aby ta proměna probíhala nějakým jakoby lidským tempem. To, co se děje v západní Evropě, se nám nelíbí. Z druhé strany vidíme, že o život v České republice nikdo zase tak moc nestojí, protože se tu hodně pracuje, mluví se tu neobvyklou řečí. A my jsme velmi konzervativní národ, prostě tady zpívá Karel Gott a Helena Vondráčková už půl století, že jo. Takže my nejsme úplně jako na tuhle světovou dynamiku stavěný. No. Jsme takový jakoby ostrov, ta střední Evropa. No. Jasně, do Česka asi moc nikdo nechce. To, co vy jste zmiňoval ve vašem blogu, bylo, že vlastně většina těchto migrantů směřuje do Německa, a to z prostého důvodu, že ty sociální dávky jsou tam. Ty sociální dávky. Já jenom zmíním, že tam bylo, že jste, myslím, uvedl, že ta sociální podpora je tam tuším 650 € měsíčně. No, víte co, teďka nejnovější výpočty, který uvedl deník Handelsblatt, říkají, že celkové náklady na jednoho migranta čítají asi 250 000 €, když to spočítá za 10 let. A to jsou čísla, ze kterých nám v České republice jde hlava kolem. Na stranu druhou, když se díváte, jak je sestavený celý německý rozpočet a jednotlivých ještě těch spolkových zemí, tak se zdá, že oni si to nějakým způsobem dovolit můžou. Ale celkově se zde dotýkáme toho, že celý ten plán migrace souvisí s cíleným a řízeným chudnutím západní společnosti kvůli snížení spotřeby. A snížit spotřebu je možný, že musíme, protože skutečně to, co říká Římský klub, že by planeta skolabovala prostě na nedostatek zdrojů a tak dále. Neumím to posoudit, taky jsem závislý jenom na tom, co si kde přečtu, ale nevidíme dovnitř. Je možný, že zatím je nějaký jako racionální záměr, který nám nebyl sdělený. Že jo? Nicméně to, co ještě vy jste tam zmiňoval, bylo, že to souvisí i se zvýšením porodnosti zároveň, že v současné době v Evropě vlastně na jednu ženu připadá tuším 1,5 dítěte zhruba. Ano. Takže z toho důvodu vlastně se Evropa otevírá tady těm... Hranice nějakého jakoby udržení, ale původní jakoby italská, francouzská populace jako šla ještě níž, tam se pohybovali kolem 1,2, 1,3. Jo. Mimochodem Česká republika je na tom překvapivě dobře z hlediska přirozený. Tady je kolik, nevím, netuším. 1,6. Což je ale víc, než má zbytek Evropy. Než je průměr. No. Ale i tak je to málo, protože vlastně v našem důchodovém věku ten poměr vlastně těch pracujících vůči těm je lidem. To tak, no. Ty mláďata budou hodně zatížený tím, ale už my jsme hodně zatížený tím, že jo. No. Dobře. Ale není třeba si jako fňukat, stěžovat, protože se nám tu žije hezky.
Určitě. Vy jste vlastně, nezmínila jsem to na začátku, ale vy jste už tak trošku z poloviny, možná i ze 3/4 šumperák, protože to žijete šumperskou občanku, teď asi měsíc jsem ji ztratil a musel jsem si vystavit novou. Vy už to žijete 9. rokem, letos ano, už to bude 9. rokem, takže vlastně není od věci se vás ptát, co si myslíte o tom, co se vlastně děje u nás v Šumperku. Letos se toho tak, loni se toho událo taky opravdu hodně. Měli jsme tu vlastně volby do zastupitelstva, měli jsme tu volbu starosty, takže bych chtěla znát váš názor, jestli si myslíte, že vlastně ti lidé, kteří byli zvoleni, mají na to, aby Šumperk někam posunuli, nebo... Víte co, ty volby byly, myslím, lehce protestní. Podařilo se do křesla starosty dostat muže s velmi dobrou pověstí, což je určitě dobrá zpráva. Já jsem podporoval pro region, protože nějakým způsobem, jakmile jsem se do Šumperka přistěhoval, tak jsem se prostě s určitými lidmi ani nevím, jak dal dohromady. Nebo to, takže znáte se s někým konkrétně? Přesně tak. A můj důvod, proč podporuji pro region, je jejich tvrdošíjná snaha o převedení pitné vody zpět do šumperských rukou. A bohužel ty volby v tomto směru nezměnily vůbec nic. Opět je tam tendence to těm Francouzům nechat, tím pádem se připravit o další 0,5 miliardy během 5 let. Myslím, že 10 let, ať nekřivdíme. Ale je to škoda prostě, jo, že lidem nedochází, že jsme schopni si své věci tady šéfovat sami, že nejsme neználkové prostě. No. Já si myslím, že to lidem dochází. My jsme tady měli vlastně nedávno v rozhovoru s Lukášem Ondřeje Poláka, který se k tomuto tématu taky vyjadřoval. Minule, když jsme tady měli rozhovor s Lukášem, tak jsme se o tomto tématu taky bavili. Já bych řekla, že je to jedno z top témat vlastně v Šumperku. Je pravda, že ta situace i s těmi volbami se moc nezměnila. Víte co, ono to téma se dotýká něčeho hlubšího, totiž toho, že my jsme po listopadu 89 naší ekonomiku komplet otevřeli pro zahraniční investory. Nechci tvrdit, že to byla chyba, ale posledních de facto těch 15 let jsme konfrontováni s tím, že z naší země každý den odplouvá 1 miliarda korun na západ, prostě ve formě dividend a zisku, který tady nezůstává. A je to moc, protože mi to znamená, že my tu pracujeme, myslím, opravdu jako velmi poctivě, ale ve finále to není tak vidět, nezhodnocuje se to tak, jak by mělo, jo. To jsou ty dálnice konec konců, jako jo. A v podstatě hledáme cestu, jak ten poměr těch odplouvajících peněz nějak změnit, zvrátit. Určitě. 300 miliard ročně, to je moc, jo. To je rozhodně velká částka. Já možná teďka se jenom zeptám, jestli nemáme nějakou otázku od diváků. Zatím nemáme nic, takže jenom připomínám, pokud byste měli jakékoliv dotazy na pana Baudyše, prosím, pište nám do komentářů, určitě budeme rádi za jakýkoliv dotaz. Nemusí se týkat témat, které zrovna probíráme, může se týkat jakéhokoliv tématu. Celkem otevřený předpokládám. Ano, protože vysíláme otevřeně. Já možná teďka trošku odlehčím, protože my jsme si řekli vlastně už spolu na začátku, že ten náš rozhovor povedeme v tom duchu astrologickém, což je vlastně... To je to, čemu rozumím nejlíp. Kvůli tomu tady jsem, určitě. Ano. Takže já bych se spíše chtěla teďka ohlédnout za tím rokem 2018. Vy vlastně každým rokem děláte takové, jestli to můžu nazvat, prognózy na další rok. Můžete je také vidět asi na YouTube, jsem je viděla, tuším, nebo nevím, jestli je máte i na svém blogu. A ta vlastně rozebíráte jednotlivé oblasti lidského života, ať už jsou to mezilidské vztahy, ať už je to práce, ať už jsou to finance, vlastně z pohledu postavení planet, tak jak to vidíte. Já jsem se dívala teda na ten uplynulý rok. To, co vy jste tam zmiňoval jako velké téma, které vlastně bude tématem roku 2018, je právě ta práce.
to, že vlastně Česká republika a vůbec my všichni budeme zahrnuti prací nebo zahlcení prací, že opravdu ta rodina nebo ty mezilidské vztahy pro nás nebudou až tak podstatné a důležité. Oni pro nás právě tímhle způsobem se stávají naprosto jako centrální. Čím víc my jsme v té práci uvězněni. Jo? Tím víc si to uvědomujeme, že máme být doma, máme odpočívat, máme být s těmi, koho máme rádi, udělali jsme si děti, ty děti nás potřebujou. Základem každé rodiny je to štěstí mezi prostě otcem a matkou. A ten obrovský tlak na výkonnost, spolehlivost, profesionalitu, ten žrout času nám ukazuje, co je v našem životě vlastně důležitý. Jo? Je to taková trošku jako bolestivá cesta, ale nemyslím si, že by byla nesmyslná. Jo? Asi to je ten nejlepší způsob, jak nám to ukázat, jak to respektuju ten proces. Dobře. Je pravda, že většina lidí tráví opravdu spoustu času v práci, asi více než s vlastní rodinou. Pak to má samozřejmě dopad na ty mezilidské vztahy. Nevím, jestli si to lidé vlastně touhle cestou uvědomují. Já mám takový pocit, že v současné době vidím kolem sebe spoustu rozchodů a rozvodů. Možná je to právě z toho důvodu, že lidé na sebe nemají čas spolu komunikovat. Jak vy se díváte tady na tuhle otázku? Ono to působí nenaplněná očekávání potom. A ta představa, že to štěstí najdeme u někoho jiného, to nelze samozřejmě vyloučit, ale nakolik jsou ty věci takhle jakoby systémově našišato v našich životech, tak je to spíš o tom vědomém rozhodnutí, chci rodině, domovu, vztahu dávat pozornost a čas, protože vztah je vztahem jedině tehdy, pokud se odehrává v nějakém časoprostoru společném. Jo, jinak je to hodně virtuální. No. Já možná ještě k těm vztahům. Já jsem si tady vypsala jednu vaši citaci, kterou jste řekl, která se mi, dá se říct, jako velmi líbila, ale na kterou bych se chtěla zeptat. Vy jste vlastně řekl, že není lepší nástroj než ptát se srdce, protože rozum vychází z myšlenek, které byly platné ještě včera, zatímco dneska již platné být nemusí. To bylo vnímáno jako tak, že máme spíše poslouchat naše srdce, než náš rozum? Víte co, ona je to trochu taková jako duchovědná fráze, kterou bych posluchače nerad unavoval, ale nakolik je to tak, že hledáme spojení a hledáme blízkost, tak to srdce v tomhle bývá takové trochu jako odvážnější. Jo? A proto stojí za to tenhle impuls následovat. No. Jo, vy to vidíte na dětech. Jsme si říkali před představením, že jsme oba rodiče, že máme podobně staré děti. A vidíte, že ty děti mají schopnost prostě nekomplikovat, jo? Že přijdou, obejmou, nebo přijdou a je jasný, že teď chtějí být s náma, prostě, že to potřebujou. Jo? A oni nám tím v podstatě ukazují, jak to může být jednoduchý a příjemný. A prostě všechno odložit a být spolu. Určitě. Dobře, tak bavili jsme se o vztazích, bavili jsme se o práci, o uplynulém roce. Pojďme se pobavit o tom, co nás čeká teda v tom letošním roce, protože to si myslím, že diváky asi nejvíce zajímá. Já se jenom ještě v mezičase zeptám, máme nějakou otázku? Nemáme žádnou otázku. Tohle je možná taková jakoby centrální teď pasáž toho našeho vysílání, kvůli které se diváci pravděpodobně dívají vůbec, prostě co ze mě vypadne dneska. Jo. Já musím říct, že protože ten rozhovor měl být vysílaný už vlastně 1. ledna. Tak to očekávání není tak vysponované. Ne, to očekávání právě bylo velké a měla jsem vlastně spoustu otázek, kdy už bude rozhovor s panem Antonínem Baudyšem, protože máme spoustu dotazů. A
Já jsem dal přednost těm vztahům, vidíte zrovna, jako no. To je ale možná hezká ukázka, jak dát. Jo, a bylo to moc hezký teda, jako. Děkuju. Nevadí, sešli jsme se i tak. Martino, odpovím. Víte co, já jako astrolog vidím jenom něco. A přiznávám, že tím, že se děje vývoj, tak nastávají situace, které tady předtím ještě nebyly, které jsou nějakým způsobem nové. A já to v podstatě nemůžu znát, protože to člověk pozná teprve, jako když to přijde. Ten prostor kolem nás, on je rozdělený na mužská a ženská znamení. A na tom letošním roce 2019 je velmi jako charakteristické to, že ty nejdůležitější planety, což jsou ty pomalé, nacházející se daleko od Slunce, procházejí právě těmi takzvaně ženskými sektory. A nemůžu říct, že bych s tím měl moc zkušeností, sám to budu s velkým zájmem pozorovat, ale celá oblast emocí a prožívání, niternosti, zranitelnosti, jako kdyby byla tímhle způsobem více akcentována. Jo? Pro nás muže je to až takové jakoby oslabující, nás muže to vykopává z té mužské jakoby síly a vás ženy to určitým způsobem jakoby zesiluje. Jo? Celkově ženství je tím zesílené, jo? Tím pádem i energie prostě planety, matky země. Jo? Zemský živel, vodní živel je tímhle způsobem akcentován a ono to celkově moc nepřeje nějaké jako rychlosti nebo dynamice. Jo? Ta Takže budeme spíš jako zpomalovat. Je to celé pomalejší. Ta sluneční soustava jako kdyby zatáhla za brzdu. Jo? Ale z druhé strany mám dojem, že to působí velký napětí, protože, vysvětlím, my jsme zvyklí na ty výkony, na to, že furt prostě jedeme, makáme, jak blbý, ale teď ono to nejde. Jo, mě mnoho lidí hlásilo od nového roku, ono to nejde prostě. Jo, ta pracovní výkonnost je taková jako méně ochotná, protože člověk cítí, že se narodil ne kvůli práci, ne kvůli výkonům, ale sám kvůli sobě. Ale co s tím, když celý ten rámec je nastavený na to, aby tam ty výsledky padaly a ty peníze se točily, jo? Takže my hledáme, my se učíme, jestli to dá nějak nastavit. Možná je to dané taky tím, že my jsme ta generace, na kterou je opravdu teďka velký tlak. Já to vidím samozřejmě u sebe v práci, že opravdu pracovat 10 a více hodin denně. To už bude pořád, nebo nevím, jestli jak ty mláďata se k tomu postaví. Možná je opravdu čas jako zpomalit, protože samozřejmě jsme jenom lidé a asi nedokážeme být pořád jakoby v tom presu a v tom do důsledku za to ono to vede k rozsypání toho jakoby systému a ne, že bych se na to těšil, nebo že bych tam měl nějakou podměšilou z toho radost, ale příklad, možná jste zaregistrovala, že v Maďarsku bylo velký napětí kvůli tomu, že Viktor Orbán zvýšil lhůtu, po kterou může být během týdne vykonávána práce, ale on to neudělal ze své vůle, ale na tlak zahraničních investorů. Jo, jinými slovy, on to udělat musel. V podstatě ten pracovní trh ještě víc jakoby otevřít, ale lidi se tam proti tomu bouřili, křičeli. Vladimír Putin musel udělat podobnou věc, myslím si, že i pod vlivem těch hospodářských sankcí, totiž, že zvýšil hranici odchodu do důchodu. Jo, a tam lidi z toho prostě úplně jako zaskočený, že by měli pracovat, já nevím, prostě ještě v 68, jo. Ale tímhletím způsobem se ten systém to snaží nějak jakoby vyrovnávat a kompenzovat, ale ono to stejně nebude fungovat, jo. Takže budeme zvědaví. No. Nemám odpověď, neznám. Jako, no.
Dobře, co tam vidíme dál, teda v tom postavení planet pro rok 2019? Dobře. Říkal jste teda, že planety budou v ženských znameních, to znamená, že asi my se máme na co těšit, především jako my ženy. A snad ano. Zvolníme v práci, sklidníme se celou. Víte co, samozřejmě, že bych nám to všem přál. Zdá se mi, že to tím směrem vede, ale pravděpodobně to bude určitý jako proces, než to tam jakoby ta vlna úspěšně naběhne do toho, nebo než ta transformace do toho klidu a do toho uvnitřnění proběhne. U každého to asi bude probíhat nějak trochu jinak. Tam, co je pro mě hodně zajímavý, a to bych mohl konečně malovat, jsem od Lukáše vypsal tabuli, tak ji tu máme. A to, co je na tom roce 2019 zajímavé, je to, že 3 z těch pomalých planet, Jupiter, Saturn a Neptun, oni procházejí svými domovskými znameními. Každá planeta je spojená s nějakým znamením. A tohle jako nová situace pro mě, neviděl jsem to ještě, kdy Jupiter prochází Střelcem, Saturn prochází znamením Kozoroha svým domovským znamením a Neptun prochází Rybami. A ono to napomáhá, prosím vás, určitý jakoby ryzosti, určitý upřímnosti, určitý čistotě, protože tyhle pozice planet, to je něco jako rýže s rýží, nebo jo, jako když je někdo souladně oblečený prostě. Je v tom obrovský soulad. Teď nám se ukazuje, jak by ten soulad měl vypadat, tím pádem i přání v tom souladu konečně být, přesto nabízí. Ale ono to generuje například jasné vidění věci. Ono to generuje jako jasný chápání. Jo? To, že člověk najednou vidí, co je správně a co není, a jak by věci měly být. A myslím si, že to je hodně hezká příležitost k tomu, aby se plno věcí dalo do pořádku. Jo? I ve formě určitého úklidu, klidně i v tom vnitřním slova smyslu. Takže máme jakoby dobrý prostor pro tu verzi žít to nejlepší ze sebe sama, když to... Na mě to dělá ten dojem, děkuji, jste to řekla moc hezky. No. Když to řeknu. Víte co, my všichni narážíme na určitý svůj vnitřní nepořádek, který jsme tam různě vytvořili tím, že jsme uvěřili různým věcem a máme tam prostě představy, které ale v té realitě úplně nechtějí fungovat. A my kolem sebe máme nepořádek tehdy, pokud ho máme i sami v sobě. Jo? Ale nejsme prostě někdo dokonalej. Ale teď jako kdyby se nám nabízelo udělat si to všechno takový jako hezký, mimochodem i doma. Ony jsou akcentována zemská znamení tenhle rok, protože Saturn je v Kozorohu, ale v Kozorohu je i Pluto. A v druhém znamení zemském, ve znamení Býka, se nachází Uran. Od 6. března Uran vstoupí do znamení Býka. Jo? A ono to tam přináší obrovskou potřebu vyřešit praktické záležitosti. To je i ta D1, ta potřeba prostě tu dálnici spravit, a aby to bylo v cajku, aby to dělalo to, co má. A to je dobrý, jo. Mimochodem, protože my vidíme, že když je dálnice ucpaná, tak ono to v podstatě paralyzuje celý hospodářský život, protože všude zpoždění, zpomalení dodávky, ty továrny všechny jsou nastaveny na to just in time, prostě, aby to tam přijelo, ale když nepřijede, tak celá továrna jako má problém, jo. A fajn, dobře, ať se stane, no. Dobře, tak já to vidím... Taky se vám to líbí, jako že mě dobrý. Jo. Líbí se mi to, ano, já to vidím pozitivně, že se máme vlastně na co těšit v tom letošním roce. Tak, mám tady první otázky od pana Jiřího Harbicha. Zdravíme. První není otázka, pan Harbich nám přeje dodatečně všechno nejlepší do nového roku, tak my moc děkujeme. Jiří, děkujeme. A přejeme také. A dále se ptá, jestli může být rok 2019 něčím výjimečný. Například u dalšího roku se nabízí zdánlivá
magie čísel v letopočtu, například datum 2.2.2020, má tedy rok 2019, v tomto nebo jiném směru nějaká očekávání? Jiří, ptáte se moc hezky, děkuji vám za to. K mým nejbližším přátelům patří slovenský numerolog Patrik Bálint, jeden z nejhlubších a nejjasnozřivějších lidí, jaké znám. Když jsem se Patrika ptal, hele, co ty čísla prostě, co z toho jako půjde, tak on mi řekl dvě věci. Za prvé, že to ukončovací rok, což může znít trošku jako problém, ale proč bychom nemohli dokončit to, co má být dokončeno, prostě dostavět a tak dále. Jo? V podstatě si i uvolnit ruce. Dobře, tím je myšleno, jako, že se nám jednička překlopí na dvojku, to znamená, že ta fáze... On to tam s tou devítkou spojuje, Patrik. S devítkou. No, ale to, co mě trochu Patrik překvapil, jakkoliv on je velmi jako pozitivní, až tak jako zdrženlivý, on mi říkal, hele, někde to práskne. A když tak na to dívám, tak se mi zdá, že určitá část toho vedení společnosti, zejména prostě v tom takzvaně demokratickém světě, se úspěšně snaží, aby to napětí prostě bylo a přibývalo. A dejme tomu, že jako společnost možná zatím pořád ještě negaci potřebujeme, aby jsme ji mohli uvolnit, aby jsme ji mohli vyjádřit, aby z nás mohla odejít. Jo. Úplně jsem měl takovýhle pocit, když na Karvinsku v prosinci došlo k té explozi metanu. Převážně polští horníci tam přišli o život. Nemohl jsem si pomoct od dojmu, že ty chlapi prostě vzali něco na sebe, jo? Že ta předrážděná společnost, protivná, rozmazlená, rozvrčená, se na chvíli hodně jako zvnitřnila a usedla, jo? Protože tragická smrt prostě tolika lidí nás tady všechny zasáhla. No. To určitě. Jo. Dobře, já myslím, že tuhle otázku jste zodpověděla. Ještě je tady další otázka od pana Harbicha. Dále jsem se chtěla zeptat, jestli si necháváte sám věštit předpověď a horoskopy. Já jenom zmíním, že pan Baudyš vlastně dělá takzvané horoskopy pro radost. Říkám Už to nedělám, správně? já s tím skončil. Už neděláte? No. Dobře. Bylo to moc pracný. Jo. To byly vlastně horoskopy, které vy jste dělal To byl fantastický každý den. program, jaký tu nebyl nikdy na planetě předtím ani potom, že mí zákazníci každý ráno dostávali mail s mou průpovědí minutovou a přepsaný text a týdenní video a měsíční video a barevný semafor takovej. Ale po 4 letech jsem měl dojem, že už jsem tam napracoval dost. Ale víte co, já se snažím prostě žít, obyčejně žít civilní život a hledat, co je pro mě to nejlepší, jestli je to zrovna prostě odpočinek, nebo sport, nebo bejt s dětma. Já se ale do horoskopu dívám v té chvíli, když se mi něco nedaří, nebo když jsem nesvůj. To ne, já se už rozhoduju naprosto jako spontánně, já to pálím od boku. To je možná to téma, o kterém jsme se bavili předtím, poslouchat. Já se dostal do téhle spontaneity a dám na zpětnou vazbu svých přátel nebo svých blízkých. Vždycky mě zajímá, co si myslí o tom, čem má bývalá žena Kristýna, jejíhož názoru si hodně vážím. No. Dobře, to je hezké. Nicméně vraťme se k tomu, takže do horoskopů se díváte, teď se zmínil v případě, že potřebujete... Když jsem nesvůj, když se cítím zvláštně, když cítím, že něco se dělá, nevím co. Ale upřímně řečeno, objevil jsem pro sebe tu čínskou knihu Proměn, která patří k jedním z nejstarších textů vůbec na planetě. A mnohem víc teď konzultuju sám pro sebe jako s I Chingem poslední rok. Kniha Proměn I Ching, jo, to je jedno a to samé. A
obrovsky se tam učím prostě moudrosti, klidu, rovnováze. Víte co, ono není třeba dělat celý život jako jedno a to samý. A i proto jsem přijal tu kandidaturu do toho Evropského parlamentu, protože tu astrologii dělám velmi jako poctivě, zodpovědně už 22 let každý den. Jo. A já to můžu dělat zbytek života, asi budu, ale mám chuť to něčím proložit, naučit se něco nového, mluvím 4 jazykama, ať to zhodnotím a tak dále. Prostě, jo. Chce to změnu občas. Jo. Jinak by se z toho člověk zbláznil, že? No, spíš je to takový pak trošku jako zacyklený, jo, že se ptáte, jestli to takhle bylo míněno. No. Jasně. 4 jazyky, to je pěkný. Já taky jsem vám teďka říkala před rozhovorem, že se mi hodně líbí ten váš životní styl, že jste vlastně měl tu odvahu jet prostě do zahraničí, všeho tady nechat a prostě tam to bylo tam až lehkomyslný, jako, ale prostě Bůh nás miloval a povedlo se to, děkuju. No, krásný, vy jste žil 3 roky ve Španělsku, tuším, a potom... A teď to máme s Řeckem. Střídavě vlastně na ostrově Paxos. Ano. Krása, já myslím, že to je sen spousty lidí. Ona v tom má Kristýna prsty, protože ona je kapitánská dočka. Jo, její maminka s tatínkem byli námořníci ruské obchodní plavby a ona to prostě má v sobě, ty plachty a obzory. Tak to vymyslela, jak to udělat. Někam cestovat. Líbí se jí to. Jo. Ale já myslím, že takový život vás naopak jako obohacuje a naplňuje, jakože po tomhle touží spousta lidí možná nemají tu odvahu, že je potřeba těm lidem tu odvahu dodat. Víte, co je velkou výhodou, pokud je člověk osobou samostatně výdělečně činnou? Že se můžete zbalit a kamkoliv odjet. Ano. Určitě, no. A vy v současné době chystáte se někam, cestujete? Víte co, teď zrovna je to tak, že svou přítelkyni mám v Opavě, takže jezdím mezi Šumperkem a Opavou a to je hezká cesta, se uklidním po cestě vždycky. Přes Křítek. Jo, přesně tak. No. A jinak někam dál se chystáte? Plánujete prostě se Víte zbalit co, a zase odjet? Ten můj přítel věrný Patrik, on se rozešel s paní po 20 letech. Tak jsme si říkali, hele, ty seš volný začít cestovat po světě. Jsme navštívili Istanbul, to pro mě byl první takový krok jako za hranice Evropy. Podíváme se do Bukurešti, chceme projít Camino do Santiaga. 5. února v Royal Vines bude jeden páter přednášet o své cestě pěší do Santiaga. Tak Skalíkovi, kteří to provozují, jsou mý sousedé, tak jim to tady odpropaguju trošku. Děkujem, to nás určitě zajímá. Ať se spojujeme lidi tady dohromady, že jo. No. Určitě, určitě. A jinak vaše plány na rok 2019? Víte, co méně bývá více. Kdybych měl být jako hodně otevřený, tak dlouhodobě můj plán je se hýbat, dýchat, spát, odpočívat, protože já jsem na své tělo nikdy moc nedbal, využíval toho, že jsem nějak prostě postavený, nějakým způsobem zdravý, ale cítím degeneraci v 46. To jste ještě mladý a plný síly. Víte, co jsem, ale já jsem to hodně napálil, jo. To je zase ta jakoby stinná stránka toho OSVČ. Takže k Pavlovi Petráskovi chodím, na box, na judo, na volejbal tu chodím, protože je třeba se hejbat. No. Dobře, takže vy jste takový sportovec. Mně nic jiného nezbývá, abych jinak by to nebylo dobrý. Jo. Tak já se ale musím ještě teďka zeptat, lyžujete? Jasně. Dobře. Hlásím, kde nejradši? Teď mi připadá, že nejlepší podmínky jsou na Dolní Moravě. Tak tam jsem ještě letos nebyla. Málo lidí, rovný je to, není to zmrzlý, cena ucházející, Buková hodně boulovitá, tam se možná vrátíme ještě, ale teď to dobře jezdí na Dolní Moravě. Nicméně ty sněhové podmínky letos jsou perfektní. Luxusní. Ano, nejlepší zima za poslední roky. Budem vděčný za to, tak. Určitě. Já se teda ještě naposledy zeptám, jestli máme nějaké jiné otázky od diváků. Nemáme. Dobře, já myslím, že jsme si tak příjemně dneska popovídali. Pro mě to bylo velmi milé setkání a
Já se s vámi určitě ještě ráda setkám při nějakém dalším rozhovoru. Já myslím, že i diváci budou rádi za další setkání a za nějaké další informace, nejen z toho astrologického pohledu. Lidi by si měli povídat. 28. budu mít v Royal Wines přednášku partnerské naplnění v horoskopu. Hlásíme. 28. ledna? Přesně tak. A můj kamarád, teď už penzionovaný pediatr, dětský lékař, doktor Vít Čejka z Nového Malína, bude povídat o svých zkušenostech celoživotních praktického lékaře. Tuším, že 18. února, takže vidíte, že tady se pořád něco děje. Jo? Pořád se tu něco děje. A to je dobrý, to mám hodně rád. Určitě. Vy teďka vlastně už zase utíkáte dál. Vy jste mi říkal, že budete dělat ještě další videoblog. Transformace. Ava Chrtková se mnou plánuje hodinový povídání o znamení Kozoroha. O znamení Kozoroha. Tak znamení Kozoroha je vlastně to znamení, které je teď v současné době? Nejobtížněji srozumitelné, no, tak jsem takový opatrný, co tam vlastně budu říkat, protože o tomhle znamení je těžký říkat cokoliv hlásím. No. Jsem to odkládal pořád nakonec. Vidíte, a já jsem zrovna na to chtěla navázat. Chtěla jsem vlastně tímto popřát našemu šéfredaktorovi Lukášovi Vajdovi k jeho narozeninám. On je taky ve znamení Kozoroha. A Lukáše máme rádi. Lukáši, děkujem za všechno. No a já už se teda s vámi rozloučím. Ještě jednou moc krát děkuju, mějte se moc hezky a ať se vám ten rok 2019 vydaří. Martino, provedu, už mi to říkáte, vám to též. Jo? Děkuju. Já vám to přeju. Děkuju. A s vámi, vážení diváci, se také loučím a budu se těšit někdy příště na viděnou. Mějte se hezky. To byla TV Šumperk.